běhl. Jde vám. Ještě dva, já. Kámo, nedodělávej ty vole. Tak mám Rivena, tak tak... No tady. Je! Co jí dělal? Nemám ani nějaký. Za mnou auto, hoši, jo? Vezu vám tu společnost, jak jste chtěli. Ty krása, ale. Jdeme sem. Ještě. Jak? U mě přesně dva je u mě. Aha. Jo, haj. I need a weapon. Já jsem začal. Do. Ne. Aha. Já neměl zbraň, co chyní. Už tady jem dekují. Už není. Já jdu pasy půlčinky. Ale mám štěrku na věc, jestli chcete někdo. Ano, chcem. Proběhne tady. Je? Kde je Patryku? Kdo? Na hátu? Ne! To nevím, že to je někdo. Já věděl. Ne, můj kill! Já si ho tak tady vypadl a pak přijde čávo ze střechy a úplně mi tady vyžere kill. Tak vůbec ani nejí slyšet, kde jsou, co? No, tu vůbec nevím, kde jsou kroky, no tak len podle mapy. Chcel bych nějakou helmu aspoň. Ne, no tak, brako. Ale já jsem za máma. Dva já jsou, háčaj mi něco. Proběhl. Jde vám. Ještě dva já, ještě jeden. Kámo, nedodělávej ty vole. Tak mám Rivena, tak jdu dělat. No tady je. Třema lidma. Přežil jsem. Ne, on mě radši dodělá a chcípne. Přežil jsem. Já to vím, zachránil jsem tě. Máš jíl. Patrik by měl děkovat. Mám jeden jedinej. On zvedl asi. Běží. Já ho nemůžu trefit. Ježiši. Zachránil jsem tě. No teď jo, teď jim já tebe. A jak to neprestal střílet? Bože. Len to radíš. No. Ale chápeš, já jsem se fakt nemohl trefit. To byla taková ta chvíle, že jsi věděl, že prostě ho netrefíš. Já jsem věděl, že ho netrefím, ale jsem ho netrefil. To mám vždy vlastně ke střelám, takovou chvílu. Máš, ne? No. Další. Nevím, či bylo to lobby. Nemám healy ani. A Lucifer, ty jak jsi se sem dostal celou růže, že značím ti? Či? Ne! Nemám healy prostě. Ne? Jedna V4. Běží jo, klína. Neběží nic. To je bot? Já jsem ti hodil heal. Tu byla si traja. Aha, tak. To nebude bot. Ale je. Tak je. Aha, mám molotov. Moje oblubená věc. Ne. A kde si tam toho noknu, tak jich víc, jo? Naše už to lepne. Však jsem poznačoval, že tam jsou vela. Je tam vela. No, vela. Kde je přesně? Čo je vela, to je vela? Střete. Vyskočil ven jeden. No, čo je vela, to je vela. Přesně. A čo bylo to prepovo? Čo bolí
to prebo. Ale já se tam jdu podívat, kde se sně jsou. A tady jsou kroky, tady jsou kroky. Tady. Na balkoně. Vidím. A jeden... Není tam. Jeden je u shopu nebo někde. Aha. Jeden je tady. Je tam. Jeden byl na tom balkoně. Co, že žen je tam. Ale to, já s tím hologramem neumím otevřít dveře, to není nic. Jako víš, co je to hologram z logiky věce, bys jako měl ty dveře projít. Já vím, ale to na nic zase nemůžu otevřít. Právě. A to jsi zase projít. Nedomyslel ně. Přebíhá. Ježiš, on je tam. Šel k tomu kámošovi druhýmu. Toto, kdo išel. Idem tam. Chážem granát. Trafím se na střechu. Jeden bude nok. Jaj, hodil granát. Havaril jsem. Ještě jeden tam je někde. Jo. Někdo knoknul Čecha. Evil. Daj po něm, asi boťák. Pomoc. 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 Jaj, DPSko. Tak udělal teda... Zara pěkně podělal. Nakol jsem se. Usal hlavu. Usal hlavu na tom paneláku. To jsem ho netrafil. Já jsem dobře klířil. Tak to máte ještě tak. Já stále nemám to. Pojď, bouchni. Jo. To byl sám tam. Jo. Avšak on vyskočil von, ne? Nevím. Ten dým jsem viděl von. Já slyšel kroky nahoře. Kde je ten hák? Já ho chcem už. Já mám, ne? No, kvůli tomu všetky killy máš. Na střeše. Přede mnou. Na ktorej? Přede mnou. Super, kam to pozeraš? Na, jdi domů. Idem radšej tam, nemá veľa životov. Pojď za mnou a neřeš nic! Pomoc! Aha, to jsou traja. No tak krásně, jdem preč, mám zpět. Trošky schýláš třetí život. Je! Co jí dělal? Já kašlu na třetí život. Já se stíhám. Stejně zdechnu. My máme nějaké takže. A? Na to. Všichni. No. Pojďme si prežil, že jsem nefajtil. A já, že já jsem vás skryl. Ono je možná dobře, že jsem nefajtil. Možná proto jsme všichni celý, Patriku. No mohl jsem tě tam nechat, já na vůbec nechám. No je pravda, že mohl, protože jestli teď chcípnu, tak má jsem bez třetího života. Ještě bys si stihl. No, nestihl. Nemá někdo ten kluč. Nestihl, hele, ono to tam skončí, ten třetí život. Mě to zabilo minule. Tam uplyne čas. Ne, to... Tam uplyne čas, udělá to takový výbuch a zabije tě zóna. Aha, mě to tam raz někalo. Oho, já tam posledně byl po tom čase, byl jsem tam 10 vteřin před koncem a normálně... Podívej se teďka na stream poslední. Mě tam myslím, že to bylo teda, nevím, teď nechci kecat. Po jaký škaredý skin? Nevím, to tady bylo. To je odraz na kapotě, Patriku. Tento co to je? Tě, tak tím nejedu. Co to je? Já si vystoupím. Jaký skin? Však to je mužský auto. Změň to. Ten mačičkový, alebo co to je to skin? Vyšajde, já vyskočím, věř mi. Změň co to. Co to je za skin? Však to on se nejedí auto. Je pro tvojí přítelkyni tady to. Mňau, mňau. Změň to. Ne, já viděl předek, hej, já to fakt vyskočím. Já fakt vyskočím, vyšajde, já to udělám. Vyskoč, na co čekáš? Kaj, no dobra.
Jak jsem jistěval? Já se musím na život, Patrik má život, ale před náma, auto. Dostali. Dve hlavy, tři hlavy. Chod za ním. Já mám jeden kill. Tak byli tady tři, no. No, super. A dal jsem jim dvakrát do těla tři hlavy. Aha. A ještě z těla to máš. Skočám. Nevyskočí. Chod by to asi trval hore. Hore jsou, takže pozdrav. Jo, tak jdeme nahoru. Jdeme hore. Dobre, jdeme nahoru. Počkej, já jdu s tebou. Lucifer, dělej, ono to trvá hodinu, než se to rozjede. Aha, úplně hore ještě, ale. No. Já to mám to, sám, jo? Tomu. A do řek, jo. To se zatáčí strašně. Víš, jo? Zostav tady. No, však jasný. Ještě vyše, no. Ještě vyše? No. Tady ne. Jo? Aha. Ještě tam zostrájí to auto. Pečně. Ještě tam je. Jo, ta hlava, já jsem to slyšel. A já jsem ji poslal. No ne. I tu druhou? I tu druhou? Ne, jenom tu první. Ne, to už ne. Jen tu druhou. Tady! A? Pomoc! Pardon. On tam prostě leží na střeše. On tam leží na střeše. Ale to oni dělají poslední dobou. To viděl na tom streamu? No, vidíš, mě nevím. To viděl na tom streamu, co nám dělá. Patriku, máme 3 minuty ještě, život. Super. Počkej, proč jsou tady smoky? Proč? Tak to házal ještě. Oni. Jo, dobrý. Jedem. To na ty střeše už jste vyřešilo? Jo, on skočil dolů. Ach jo. Tu je další tam je. Hore. No takže, oni se vrátili. Tím tam dojdeme. A tak vlevo. Aha, vlevo. Ale vlevo, že tu nebyl žádný krok. Jak vystupil? Že tam nebyl, on tam fakt leže. Kroky. Já tam vylezu, tyva, on tam leží. A ty jsi s náma hrál, ne? Lucifer ten stream nebo nehrál? A ty ne, hrál? A hrál, skoro celý. To viděl, jsi to viděl, co nám dělali přeci celou hru? Apartmány kempily každý v jednom rohu věcech, jako, tak to je jako... Jo. Nebo včera, nebo předtím, jak jsme hrál ten Sunhawk. Jak na kopci, tam ležel asi 10 lidí. Jo, no to bylo taky. To bude, to vlastně na bude tom jednom kopci tam prostě leželi. Akorát to video zatím vidí jenom členové. Já to za trend. Jo, jsou tady, Patriku. Tady. Na vtrka. Groza to je. Ča dorazím, čo groza opomínit. No, on dorazí tebe, ale kam. Nechtěl jsem ho dorazit. Oh, on je hodně. Nechtěl jsem ho dorazit. Máš ten život nebo máš? Ještě jsem mal život. Ano, mám. Ještě jsem toho... Koliko? Jo, aha, už jo. Ten život. Aha, mám život. A já mám zatím. Tím minutu... Ještě minutu 40 máš. No. To stíhat samozřejmě to vtedy. Já nechci umřít, ale... Však už jde Wolf, ten pomůže. Obranu ti dá trošku. Kde jsou? No. Obětoval jsem se. Kámo, já kvůli tobě obětuju bota! Fešák, to a přičítá tam jeden kill. Aha, tak ne, tak to je down on. Patrik mi jeden vysnal. Co ho tam má nechat? Já jsem měl nechat zvednout, on ho zvedal. No, to by som nemal kill. Ještě, že to neurkul. Nie, já jsem se skotoval dole. Teraz jak se mám vyloučit? Potřebujem ten, a tu jeho. Za mnou auto, hoši, jo? Vezu vám tu společnost, jak jste chtěli. Ty krásu, ale. Jeden nok. Mhm, si zbývaj. Super. Já jsem hotovej. Super. Nice. To mě zbudá TDM-ko, ty vole, fakt. Prostě... Troja jsou ještě asi. Co zvýhli podle mě.
Nice. Aha, tak nie. To je doražený. Já vím, mě zdvihli se. Jeden nok, ještě poslední. Tu někde. Tak tam nie. Ty běhá za barákem, tady běhá za barákem. Čekaj, dám jeden. Nezomíl. Za co jdem za tebou. Jo! Dobro. No, ale furt nuklej. No tak asi malý život. To je blbost, já už taky nemám. Tak ale zabili jsme všetky čtyři. No. Tak divný, Patrik. To mi nevychádza. No. To mi nevychádza. Tak to je jeden. Akože nevím, či jsme jich přesně čtyři zabili. Já jsem zabil dvoch. A ty jsi zabil dvoch. Jo, tak myslím, že jo. To je divný. No, tak asi to. Jak mohli mít život? A tu kolko je tu aut? To nebylo předtím. Napadlo vás, že by týmovali? Wolf jedno do ves. Teda nechal jedno vybouchnout. Jo, samo, víš co, úplně. Tohle ale je hrozný auto, to je hrozný auto tohle. Uči. To je fakt hnus. Ještě naloutit, co mě a jo, já teď nic neříkám, jenom že to je hnus to auto. Jo. Šel bych TDM-ko jedno, než dohrajete. Tak choď. Jdu. On čakal, no, nej, počkej, zastav. No. Já jsem tam nechal kárku. Proč mi ta hra píše, že mám ještě možnost vrátit se do hry? Je to rozbitý. Mě to minule taky psalo. Minule byli všichni mrtví a tak a mi to furt psalo. Tak se uvidíme v lobby, pokud někdo nepředběhne. Nepředběhne. No, kolik máš tu ochotu? Míň než bych chtěl. Takže 20. A ještě co prvě chtěl? Ne, mám míň. Jo. Kolik mám? No, míň než bych chtěl. Já mám 10. Já bych chtěl víc. Méně než bych chtěl. No, to je právě špatný vždycky. Auto? Mám tam trák před náma, hodně daleko. Byl hodně daleko, ale vidíš ho? Aha, jak jde dolů? Kde jsem vzal to auto? To musel kosit. Oni, aha, no pozor, tam jich je ale hodně. No, no tam jich je velo. Velo. Ale my, počkej, my ho trefíme, ale. My no počkej, nestřelej. Já nesílím, a ty? Můžem? No. No jasný, čekal až do nightu. Tak nečekal, ale jedna V4. Naraz jsem. No, já jsem čekal právě. A tu na predtým boli jedna V4. Zase jedna V4. Jo. A tu jsem predtým tiež zabil jedna V4. Protože jsou všichni jedna V4, že jo. Aha. Ani hit, ty jo. Co to nadělou? Pani naraz nemá, veď. Ale dostal hlavu, dostal au, já taky. Ok. Nice. Ne. Neboj se toho, Patriku. Hele, já můžu bandážovat, všechno řejzy, počkej. Máš hák? Máš? No tak zastav tu někde a pojď na střechu. Máš molotov? Ty to no tak před trochu. Na tuto stranu. Idem na střechu. Já nemám molotov. Já mám molotovy, 3. Vieš, pre istotu. No, na teammate pre istotu. Nie. Som sa sám podpalil. Už tie nejsou. Tak, tu je jeden, posledný. Takže ten. To je on, to není. Tu je za plotom. Challenge, hele, já mám splněnou challenge, 20 kill tím. Asi z číslo 9. Tak rád, mně se to změnil ten challenge. Challenge z 20 na 20 bylo taky 20 na 50, takže musím ještě dalších 30 kill. Nevím, proč se to mění. Kolik ještě traje? No, ještě traje. Čo, tam jsou to pěkně. Já jsem zrovna příklad říkal, že je to úplně hnusný. To mi nalíbí třeba. Ale jako každý má nějaký vkus, jako. Mně se to nalíbí prostě. Víš, jak se mění jako ty barvy na tom, jak kdyby voda a kumbá. A mě to zase přijde takový otravný. Já mám modru, dát si ho hotovo. Nemám skin. Právě. No? Běží. Od dropu, vidíš ho?
A má hák. Od dropu běžel k tomu krikolu, on je u rikolu teďka. A tak co tam můžeš? Já se chci podívat, kolik jich je, ne? To tři tak asi. Len traje můžu být. No tak právě, tak když to je dost. Quad wipe, no tak. No ale ne vždycky. Ale vždycky. Rád bych vždycky. Mám nápad. Tak. Tak už a teraz přijde se pozřít a dám mu hlavu a bude nok. Alebo ale a nebo, počkej, já vezmu mačetu a ty mě budeš dát kabra. Ale vidíš, jak to je lita? Jo, jo. Mhm. Ale on mě musí tam být strom. Dodával stromy. Ne, bacha, bacha. Ne, on běží dolů, ne. Dostal. No. Dvakrát dolů, skoro. Ale vo vzduchu, já tam jedu. Já vím. Počkaj, mám nápad. Prala. To je najlepší nápad. Tak ale se tref. Dobro. Bum. Skoro. Watch out. Dostal. Neboj, kryju tě, kryju tě. Awesome. Čerky máš dvakrát víc jako on, jo. Já nevím, o čem mluvíš. To má dvakrát víc než on. Nemám, jako... On má 22 kilo. Ne, mám jako velký srdce, chtěl říct. Ne, tebe myslím, Patriku, že ty máš dvakrát víc jako on. Tu je, na oupnu. A přesto mi to Patrik nenechá, ale... Jo! On mi trefil hlavu. No kdo má lepší aim? Já víš. Rozmyslel jsem si to. Radši ještě čas dvíněm. Já už nemám helmu. Já nabejtím katanu. Tak to není dobrý. Díky. Máme problém, nejsme v zóně. Nalevo je, za tím postavím. Jo. No ale ne, jakože no. Nejsme v zóně. Nemám helmu. Watch out. Myslím, tak mi odešel ještě. Mám ještě, že 5 smoukov mám. O, tak to zasmoukujem. Budem sa mi to sekať, že kvôli tomu, že tu je veľa smoukov, bude to dobré. Oni to vybrali. Počkej, počkám si. Tak uvidí. A vybrali. No ale furt musí být ještě někde další. Vystrel. Prešel. Prče? On je tu někde. A on tam kempí. No já nevidím. No ani ja. Ja střelím, že... Aha, on je už nado mnou. Mám ho? Aha. To bol iný. Aha. A u tebe niekto, ja? Oteľ to po mne. Oteľ to, aha. Hej. Tu je. Za stromom. Aha. Ja ho viem zabiť, ale tak. Patriku? Aby si mal viac kevo. Prečo nezabil? Počkej, počkej. Čakaj, aby Feša mal viac kevo. Tu je za strom. Poď katanou. Tak by ešte mačeta má po ne. Idu. Bacha! Dělaj granát. Je dobrý, ale jste katana. Tak, Patrku, no a kdy takto skladá na těma naběhla, no to nevím, co by si robil. Asi by si zomrl. Tohle je hrozný ten ten. 24 kilo máš. A jdem tak asi s tobou mám. Super. Jsem hodně asistoval. No, ale jaký spojí na jeho damage, jo. To. Jo. Vydržený. Mám to vydržený. No, jo. Hello guys, chci vás pozvat na Discord, kde máte možnost komunikovat se mnou, ale i s ostatními hráči. Přijďte si sem najít hráče na společné hraní, případně zahrát i se mnou, protože dávám k dispozici team kódy. Další výhodou je to, že hrajeme mezi sebou WoW roomky. Room ID i heslo je k dispozici pouze na Discordu. Přijďte se pochlubit vaším klipem či screenshotem, nebo odkazy na videa z vašich sociálních sítí. Odkaz naleznete v popisu každého videa na YouTube, případně na webu fishine.cz.